Dobrý den, vítejte na Patře. V dnešním vydání je naši talk show, kde představujeme zajímavé kulturní projekty, osobnosti, Polabí, tak vás zveme docela daleko. Docela daleko od Lysé nad Labem. Totiž putujeme na Šumavu. Společně s trilogií těchto ceněných komiksů Návrat krále Šumavy. Já je ukážu hned úvodem, než představím hosty a vysvětlíme, proč se budeme věnovat právě této úspěšné trilogii z našich dějin, odehrávající se především na přelomu 40. a 50. let. Určitě si všichni vzpomenete na krále Šumavy, na příběh Josefa Hasila a i na tu velmi dobově poplatnou verzi toho černobílého filmu z konce 50. let Král Šumavy. No to všechno bylo trochu jinak. Jak to bylo a proč se o tom teď za velkého čtenářského zájmu vydávají a vytvářejí nové knížky, nové příběhy, to je tématem příštích minut pořadu z Patra. Pozvání přijali spoluautoři této trilogie, tedy Návrat krále Šumavy, Ondřej Kavalír, scénárista. Hezký den, Ondřej. A Karel Osoha, ilustrátor. Já vás vítám. Dobrý den, děkuji. Úvodem, proč zrovna Josef Hasil, příběh bývalého původně pohraničníka, následně člověka, který pomáhal přejít železnou oponu, dokud nebyla zcela zadrátovaná lidem z Československa, kterým tu hrozila jakákoliv persekuce. Proč teď najednou příběh Josefa Hasila? No, protože ten příběh je jedinečný. Ten příběh vlastně za prvý, pokud bych to bral v té rovině, dejme tomu historické, tak dá se říct, že nemá moc příběhů, kdyby někdo vlastně bojoval s režimem, opravdu mu kladl odpor, ale zároveň se nestal tou obětí, nestal se vězněm nebo v tom horším případě nebyl zabit. A vlastně ten Josef Hasil má ten úžasný příběh, že má ty všechny peripetie, ty všechny zvraty, ale zároveň vlastně má to i svého druhu happy end. Jo? A navíc ten happy end nemá ty kontroverze jako třeba Bratři Mašínové, což je takový v něčem, dá se říct, podobný příběh taky těch úspěšných bojovníků proti režimu. Tak to je jeden jako z těch prvních momentů, který mě třeba, když jsem dostal do ruky už tehdy rukopis románu, kterým jsme se inspirovali, tak který mi proběhl hlavou, že tohle teda jako vlastně jsem neznal, to je unikátní. A druhá věc. Promiňte, David Janežák. David Janežák, ano, který vlastně vydal nakladatelství Labyrinth, stejně jako tyto tři komiksy. A já jsem vlastně tehdy měl shodou okolností i to štěstí, že jsem vlastně byl redaktorem nebo editorem toho rukopisu. Takže já jsem vlastně se dostal k tomu už někdy kolem roku 2012. A byl jsem tím nadšený, byl jsem tím vlastně ohromený, že něco takového vlastně se mohlo stát. A vlastně i po těch několika letech, co uplynuli vlastně od vydání toho románu, pořád mi to leželo v hlavě. A pak už nejen jakoby nějaký, dá se říct, jako historický příběh, ale vlastně jako úžasný příběh sám o sobě žánrovej, jo, protože on to měl všechny ty aspekty vlastně nějakého špionážního filmu, nějakého dobrodružného příběhu, tak jak s tím vlastně pracoval i ten filmový král Šumavy velmi úspěšně. Měl to aspekty vlastně nějakého vězeňského dramatu, byl tam vlastně western nebo eastern, podle toho, kde vidíme, teda odkud koukáme na tu Šumavu, na ty hranice. A vlastně nejenom mi přišlo, že i jako látka je to vlastně neuvěřitelně bohatý, neuvěřitelně dramatický. A že tohle by se dalo zpracovat vlastně ještě jako trošku jinak, než jak to bylo v tom románu. Protože mezi tím se vlastně i objevily další nové informace, které v době, kdy ten román vznikal, nebyly známy. A tak vlastně nějak i vznikla ta myšlenka, že vytvoříme vlastně další verzi, tentokrát čistě komiksovou, toho příběhu Josefa Hasila. Komiksový Josef Hasil vypadá takto. To je on. Předloha pro Karla Osohu. Jak jste vytvořil tu podobu Josefa Hasila pro tento příběh? No tak víceméně jsme se drželi podob opravdových těch skutečných lidí, o kterých to je, když tam byli. Ale je fakt, že kluci si dělali takový fancasting a například mladý Pepa Hasil mi byl předložený jako mladý Al Pacino a potom tam byly jako nějaký další slavný celebrity, který jsme měli možnost
obsadit do různých rolí. No, třeba Marion Cotillard je tam... Ne, to není ona. Tam je někdo jiný. Tam jiná slavná francouzská herečka. Juliette Binoche. Je tam Juliette Binoche. Jako Milenka to vyhasila. Já jsem si říkal, že se mi líbila nějak. No, to je všechno. To jsou zkrátka předlohy, ale teď bychom se měli určitě zastavit. Určitě se zastavíme u rešerší a u toho, jak to vzniká, ale jak důležitá, jak intenzivní, jak křehká je spolupráce mezi ilustrátorem, mezi výtvarníkem a mezi autorem scénáře. Jak to probíhá? To si voláte nebo společně odjedete na Šumavu a tam se díváte na Královský hvozd a říkáte, tady by to šlo, tady by to nešlo. No, já bych jenom přesně, jak to zaznělo, kluci, to jsme tím myslel Karel, mě a ještě dalšího spoluscenáristu Vojtu Maška. Takže my jsme vlastně nakonec byli takováhle trojice a o to bylo zajímavější. Dost často se nás na to ptají lidé, jak se vlastně spolupracuje. A my jsme asi měli obrovský štěstí, že my jsme ani jednou neměli vyloženě nějakou hádku nebo nějaký zásek, že by jeden z nás prosazoval něco, s čím jeden nebo ti zbylí dva nesouhlasí. Takže my jsme měli nějakou takovou harmonickou spolupráci, a která byla vlastně i velmi taková, řekl bych, navazující nebo organická v tom smyslu, že bývá vlastně zvykem, že někteří komiksoví autoři jsou zvyklí, a že někdo napíše tam vlastně scénář, který dostane vlastně ten kreslíř nebo výtvarník, který ho realizuje, a každý jako má tu svoji, že jo, parketu, do které si moc nezasahují, a nad tím nějak zastřešuje to nějaký redaktor nebo editor. Takový bývá jako dost častý úzus, dost často v tom jakoby komerčním komiksu. No a my jsme vlastně se spíš tak jakoby propojovali, aniž jsme si teda lezli do zelí v tom, že my jsme sice jako scenáristi psali tu předlohu pro Karla, a zároveň Karel funguje v tomhle úžasně, že uvažuje příběhově už jakoby v té fázi, když se to píše, když to vzniká. Takže měl spoustu celých nápadů, postřehů, otázek, které nám pomohly to ještě líp vypracovat. No a my jsme naopak, když potom vznikne ta první vlastně výtvarná fáze, co znamená storyboard, kde už je ta stránka nějakým způsobem naznačená, rozkreslená, tak my jsme zase naopak Karlovi potom to vraceli, teda v tom dobrém, že jsme mu to nějakým způsobem připomínkovali, komentovali, a nějakým způsobem se to tam rodilo v takovýhle jako vzájemný diskuzi. Takže měli jsme sice ty naše profese rozdělené, ale jako nebyl tam nějaký přesný hraniční bod, jako tady končí scenárista, začíná výtvarník, a dá se říct, že vlastně až do úplného závěru kdokoliv z nás tří měl možnost do toho nějakým způsobem zasáhnout, něco tam změnit nebo navrhnout, takže v tomhle asi opravdu jako to je zásadní v tom, aby se tam potkali ty lidi, kteří umí spolu komunikovat a mají nějakou podobnou představu, mají rádi asi jako podobný filmy, podobný žánry, podobný knížky, komiksy, tudíž tam není potom nějaký důvod nějakým střetům a třenicím. Hmm. Jak dlouho trvá, než se nakreslí jedna taková stránka komiksu? Kolik verzí předtím zhruba průměrně může mít, protože naši diváci teď vidí některé ukázky toho, jakým způsobem pracujete, jakým způsobem postupujete, tak jak dlouho to trvá, než... Protože já musím ocenit, že opravdu je to napsáno, nakreslené nesmírně napínavě, nesmírně zábavně, chytne to jako thriller. Já jsem všechny ty tři díly přečetl asi během 2 hodin za jedno odpoledne. Tak jakým způsobem se toho docílí? Kolik to má verzí? Tak my děkujeme za chválu. A je fakt, že ono je to tak jako složitý odhadnout, z čehož máš vždycky radost. Pan Jáchin Dvořák, který mu patří Labyrint, který to vydával. Ale zhruba to prostě je tak, že udělá se první skica, která tak nějak naznačí různé akce, které jsou jasně napsané v tom scénáři, případně nějaké akce, které tam ani nejsou nebo nenaznačí, naopak akce, které tam jsou, ale jsou zbytečné. A potom se ty jednotlivé výjevy nějak se skládají, nebo v mém procesu je to tak, že nejdřív se nakreslí tohle, pak se to nějak se skládá na kompozici stránky, ideálně třeba do kompozici dvojstránky, aby bylo vidět, jak třeba funguje ta sekvence, když se rozevře ta kniha,
kde začíná, nebo čím začíná, čím končí a jak to třeba i obecně vypadá. A to má právě na svědomí ta asi, řekněme, druhá fáze. Ale potom se tady to musí ještě nakreslit jednou na hrubo a pak do třetice černobíle a pak třeba ještě to má fázi přidání bublin s textem, potom to má fázi doplnění, v tady tom případě těch linek nějakou šedou barvou, která nám pomůže oddělit různý prvky od sebe v prostoru, něco vyznačit, něco jenom simuluje prostě světlo, samozřejmě něco simuluje nějakou barvu, ale pořád je to jako, pořád se musí prostě člověk snažit hrát to všechno jenom tou černou, šedou a bílou. A pak se třeba ještě něco upravuje. A vlastně fakt jako nevím, jak bych to přímo jako stopoval. No. Rozumím. Každopádně trilogie Krále Šumavy, návrat Krále Šumavy, zpracovaný příběh Josefa Hasila, tak získal nominace za nejlepší kresbu, nejlepší scénář a vůbec nejlepší komiks. Co mě na tom zaujalo moc, je to, že já rád jezdím na Šumavu a díky tomu zpracování výtvarnému, tak jsem tam opravdu byl. Ta atmosféra těch šumavských mlh a tak dál přímo dýchá z těch stránek, z těch obrázků. To jste kreslil přímo tam? No vlastně se musíme přiznat, my jako kolektiv tří autorů, z nich tady jsou jenom dva, že na té Šumavě já jsem pobyl asi nejméně času ze všech, což je možná špatně, když já jsem to měl kreslit. Genius loci to má. Ale samozřejmě jsem si hledal nějaký výtvarný materiály. Nebylo to úplně tak, že bych si řekl, les vypadá zhruba jako les. Tak nakreslím les. Něco jsem si samozřejmě z jedné návštěvy, kterou jsme tam společně podnikli, vzal. Ale je fakt, že jsme hrozně moc času strávili na chatě, kde kluci dodělovali scénář. Já jsem občas ze svého pokoje zavolákal něco, že s něčím nesouhlasím, nebo že s něčím souhlasím. A potom oni se večer podívali na to, co jsem teda nakreslil, když jsem měl tolik keců. A pak nějak se povedlo to dodělat. No. Ale už to bylo právě mimo Šumavu. Už to bylo prostě v pražském bytě. Zavřený celý léto. No pravda je taková, což možná teďka nerad někomu vezmu iluze, ale my tři vlastně jsme Šumavu vlastně nejvíc objevili, teprve když jsme tam jezdili na ty tvůrčí pobyty, kterých jsme měli asi tři, myslím přímo na Šumavě. A jak říká Karel, no vlastně ty první, nejvíc jsme tam chodili právě ty první, kam ještě Karel s náma nejezdil. To jsme s Vojtou Maškem vlastně ten scénář teprve dává dohromady, takže jsme vlastně chodili na celodenní túry a během toho jsme to prostě si o tom povídali, promýšleli. Večer jsme si sedli, zapsali jsme si to. Takže to jsme si tu Šumavu docela jako i vyzkoušeli v pohorkách. A pravda je, že když tam s námi jezdil Karel, tak jsme to měli spíš jako takový soustřední opravdu, že jsme byli v tom domě. A tam se stávaly různý jako historky, který že to komplikovaly, že Karel si tehdy koupil nový pohorky, že teda vyzkouší. A když jsme pak šli jednou na ten výlet, tak zjistil, že jak nejsou prošlápnutý, tak tam je příjemný. Takže on opravdu měl tu smůlu, že strávil ještě na rozdíl od nás o to víc času v tom pokoji, kde teda pilně seděl a kreslil. A já jsem aspoň občas si zašel jako ven trošku provětrat na tu zahradu. No ale to už byla opravdu jiný fáze, protože jsme opravdu jako nad tím seděli, nad tím počítačem, nad tím tabletem. A ta Šumava byla jakoby za těmi okny, ale jako působila na nás. Jo? Že jsme tam vždycky třeba na týden a byli jsme na tom místě, takže jsme tam vlastně to šumavské světlo viděli. A nějak tak jako, my jsme tam hlavně ten úžasný klid, my jsme jezdili mimo sezónu. Takže jako jo, ona tam je, jo, ona tam je ta Šumava, ale to bych tak jako velmi nepřímo, jo. A pro nás to bylo vlastně takový objevování milý a příjemný, že jsme si tu Šumavu objevili, že trošku jinou, než dneska tu turistickou, takovou tu historickou. Takže takhle se tam dostala, no.
Na rozdíl od toho filmového Krále Šumavy, toho zpracování z konce 50. let nebo přelomu 50. 60. let, tak skutečný Josef Hasil se dožil požehnaného věku ve Spojených státech, zemřel vlastně relativně nedávno, před několika lety. Co vás na tom nejvíc zajímalo? Zmínil jste také to, že se objevily ještě objevila nová fakta, objevily nové skutečnosti. Ptám se i na sběr informací. Jak dlouho to trvá, než člověk napíše takový scénář? No, my jsme měli, jak už jsem zmínil na začátku, my jsme měli velký štěstí v tom, že vlastně tu dá se říct, nejméně vděčnou práci rešeršní v terénu udělal tehdy spisovatel David Janžák, který napsal ten román, který mimochodem, on je z těch jižních Čech, z té Šumavy, takže on objížděl ty lidi osobně, ty potomky těch aktérů, nebo někdy se mu podařil i ty vloženě pamětníky, takže on tam vlastně s nima dělal ty rozhovory a takhle sbíral podklady 5 let. I ve spolupráci potom s lidmi z Ústavu pro studium totalitních režimů byl v kontaktu a načež napsal tu knihu. A samozřejmě to, co jsem měl na mysli, co se vlastně od toho roku 2012 do roku 2018, to znamená za těch 6 let, mezi tím, kdy vyšel román a první díl komiksu, tak vlastně jsme měli možnost zase se ty archivy víc zpracovaly. A měli jsme víc možnost nahlídnout i do toho zákulisí těch represivních složek. Jo? Že vnímám to tak, že z začátku vlastně byl vlastně největší krok to, že se ukázalo, ten Král Šumavy nebyl ten ideologicky vlastně nám předkládaný, ten, který lákal ty ubohý emigranty do Bažiny, ale byl to Josef Hasil a byl to bývalý SMBák, respektive pohraničník, a vlastně ten jeho příběh byl úplně jiný. To byla první fáze. A druhá fáze byla, že vlastně se i rozkrývalo okolo ten aparát toho STB, pohraniční stráže, a my jsme vlastně měli i možnost toho těžit, protože jsme věděli například, že co my chceme udělat trošku jinak, někam to posunout oproti románu, vlastně víc tam ukázat i tu druhou stranu, toho protihráče. Takže to je vlastně ta postava kapitána Fischera, která je celá vyfabulovaná, ačkoliv teda má nějaké jakoby inspirace předobrazy. A to vlastně bylo i díky tomu posunu těch 6 let, kdy vlastně to bádání už tohle zmapovalo. Mezi tím se i objevily, to se ke mně dostal taky třeba prostřednictvím Davida, že i jemu se po tom vydání toho románu začali ozývat ti pamětníci sami aktivně. Takže mu vlastně spoustu těch detailů, spoustu informací doplnili posléze, když už ten román byl napsaný. I z toho vlastně my jsme měli možnost jakoby těžit a některé vlastně ty varianty toho příběhu trošku upravit, modifikovat. A vlastně zasadí to do tohohle kontextu, že teda nesledujeme toho Krále Šumavy, ale sledujeme vlastně prostřednictvím toho, že sledujeme i toho protihráče, tak vlastně sledujeme celou tu dobu. Vlastně ty lidi, kteří se z nějakých důvodů dostali do určitých situací, které pak stavili proti sobě a vytvářeli vlastně to dramatické napětí. Komiksový Josef Hasil, Král Šumavy, není barevný. Proč? Já si myslím, že to je výhradně z produkčních důvodů. Jakoby, že takhle velká látka, dělaná celobarevně, by trvala 3x díl. A nevím, jestli by... My jsme měli jako takový ambiciozní plán nějak to dokončit každý rok jednu knihu. A já osobně třeba ani nejsem úplně zvyklý tolik pracovat s barvou, teď už trošku líp, ale před těma 4 skoro lety jsem sice měl za sebou jeden dlouhý celovečerní komiks, který byl celobarevný, ale taky to bylo takový, jakoby, že jsem z toho nebyl úplně šťastný. To byl komiks Češi 1948, jak se KSČ chopilo moci. A tam to jako muselo být zřejmě barevný. Že to bylo snad nesmluvě. Tak ty hvězdy musely být rudé, že jo? No, třeba. Víte, mě tam ta barva nechybí totiž. Mně přijde, že to k té době, k té dramatičnosti, prostě ta noirová taková záležitost, tak mě to tam nechybí, ale nevěděl jsem, jestli třeba jakým způsobem jste se nechtěli vymezit nebo dostat i do zkrátka
toho světla, té atmosféry i toho dobového tendenčního filmu nebo něco podobného? No, za mě to tak bylo. Jako samozřejmě to, co říká Karel, tak to tam taky v určitý fázi hraje roli, že je potřeba vybrat správný formát, jestli bude komiks barvy, nebude komiks stran. Tak je možný, že jsme to i takhle nějak samozřejmě brali v potaz. Že ten černobílý se nám podaří teda vytvořit jako v nějaký kondenzovaný podobě dřív. Každý rok jeden díl, ale zároveň jako pro mě dneska je to spíš, že to vnímám, že to jakoby navazuje na politiku toho filmu Krále Šumavy, a protože já mám velmi rád žánr noir, tak pro mě je to vlastně naprosto přirozený, že i dneska se točí noirový třeba filmy černobílé, tak proto ten komiks je černobílej, nebo vlastně on je šedej, že on tam má ty ostiny šedý, což je vlastně pro mě důležitý, protože ukazuje ty přechody, že jo, i symbolicky, ty morální, že není ta černá, bílá, jak jsme zvyklí vidět, že jsou teda ti zlí a ti hodní, a jedni, že jo, prorežimní, druhý protirežimní, ale že tam je ta šedá, která to celý trošku jako komplikuje, znejisťuje a dodává tomu tu hutnost. Žánr komiks, koho, jaké čtenáře tento konkrétní příběh Josefa Hasila oslovuje? Oslovuje mladší lidi, mladší čtenáře, anebo tím, že se jedná o historickou látku, tak si zkrátka tu knížku otevřou, koupí, přečtou i lidé, kteří by jinak třeba komiks sám o sobě nevyhledali? Já mám zatím zkušenost z těch ohlasů, že obojí. A je docela zajímavý, že ti mladší čtenáři, kteří to jako docela přirozeně že ho dávají do kontextu toho, co čtou celkově. Takže jako oni čtou, že jo, Marvel, oni čtou DC, oni čtou třeba i nezávislé věci, čtou mangu a prostě tak si přečtou Krále Šumavy a myslím si, že to velmi jako dobře rozumějí tomu komiksovému jazyku, pochopějí to a v celku podle ohlasu to vypadá, že se jim to i líbí, že je to baví. A moc neřešejí tu historickou část. A je pravda, že ku podivu se nám podařilo, což byl jako naš takový jako velký sen, takže se aspoň oslovit i právě ten segment těch čtenářů, kteří třeba spíš mají radši military nebo čistě historické knihy nebo literaturu faktů, kteří jsou třeba i trošku starší, generačně jinde, hodně už z toho režimu minulého i pamatují. A pro ně to je třeba první komiks od nějakých Rychlých šípů, který oni vezmou do ruky. A je zajímavé, že ti občas teda jako si stěžovali, že něco pro ně nebylo úplně snadné přečíst, protože přeci jen tu komiksovou formu jakoby se s ní seznamovali aktivně živě. Ale zároveň měli spoustu postřehů k těm historickým reálím. A to jako v tom pozitivním i negativním. Jo. Měl jsem tam vlastně reakce, které jsem neviděl, jestli se mám jako smát, nebo mě to má vlastně naštvat. Nebo když někdo tam v nějaký debatě vlastně napsal komentář, že my vlastně tady schvalujeme porušování zákona, že to bylo nelegální přecházet, takže to oslava někoho, kdo porušuje zákon a že se tady vytváří nějaká taková jako falešná modla. Jo, a prostě stali jsme se vlastně jako i nějakou roznětkou v těch, dá se říct dneska, ideologických debatách. Jo. Ale mám pocit, že většina těch, kteří jakoby byli těmi staršími čtenáři, tak to byli spíš ale jako ti, kteří to vnímali, tak asi jako my, jako že z té pozice proti režimní. Co se týká pohledu na příběh, pohledu na hrdiny, tak jak dlouho trvá, než si výtvarník ilustrátor vytvoří představu o tom, jak budou ty jednotlivé figury v tomto případě dramatu Josefa Hasila z přelomu 40. 50. let, jak budou vypadat, kolik verzí taková postava třeba má? A co vás nakonec přesvědčí, že tahle ta forma, tahle ta podoba je ta pravá? Tak ono to je takový vlastně subjektivní, že někdy třeba prostě se člověku podaří nakreslit jako něco hezky a tak už se tomu jako snaží. Jako jednou se třeba člověk nakreslí hezky do skicáku nějakou skicu a pak už se tomu tři knihy snaží jenom přiblížit a pořád to není ono, ale přímo nějaká podoba. A člověk se snaží vlastně, když ví, že s tou postavou bude tak dlouho, jí dát nějaký jasný rysy. A charakterové rysy, které se promítnou vizuálně. Ale zároveň si musí udržet nějaký autorský rukopis, aby to nebylo neustále jako nějaká studie.
Takže ta postava musí mít dostatek materiálu na obličej na to, aby mohla hrát různý emocionální a akční sekvence. Ale zase tam toho nesmí být moc, aby to nevypadalo groteskně. Promiňte, Karle, to znamená, že dejme tomu Král Šumavy, nebo ta fiktivní postava toho příslušníka STB, toho vyšetřovatele Fischera, tak když vznikají tyto persony, tyto postavy, tyto hráči, tak vy máte naskicovány různé emoce té postavy? Jak vypadá v různých emocích? Vždycky se snažím ten obličej a postavit do různých expresivních emocí. Protože uvidím vlastně, jak třeba nejsložitější asi, nebo nejvíc šokující pro člověka, který něco kreslí, a, nebo když kreslí obličej nějaký postavy, se kterou ví, že bude prostě hrát, je, když prostě ji nakreslí ve fázi, kde jsou vidět zuby. Takže třeba jako nějaký řev nebo smích. To jsou podle mě takový asi nejsložitější polohy, a ono jich třeba není ani tolik v tom komiksu nakonec, ale když se to nakreslí prostě špatně, když prostě člověk si to neozkouší a neví, jestli to funguje, tak potom má prostě nějaký obrázek, který toho čtenáře vyhodí z toho zážitku, což bych hrozně nechtěl. Že já jsem vždycky to nejvíc, čeho jsem si vážil na tom, že kreslím, je, že prostě kreslím ty příběhy a že chci, aby se do nich lidi ponořili. A nikdy jsem se nenaučil pořádně třeba ilustrovat nebo dělat nějaký malby nebo tak, ale podle mě to vyprávění mi tak nějak jako vždycky šlo a bylo by mi líto, kdyby nějakou nepovedenou kresbou se narušil ten čtenářský zážitek. Ondřej, Karle, povězte nám prosím, na co, když vyprávíte příběh formou komiksu, na co jako autoři nesmíte zapomenout? Co je důležité pro srozumitelnost toho příběhu? Co je důležité pro to, abyste jako v případě návratu Krále Šumavy čtenáře chytili a aby vám už neutekl zkrátka, aby ho to bavilo? Já bych řekl, že v první řadě asi úplně zásadní je vybrat tu správnou látku. Vybrat tu správnou látku, která se v tom komiksovém médiu rozvine. To znamená látku, která má nejen ten vyprávěcí potenciál, který by mohl být konec konců třeba ve formě románu, ale který má tu vizualitu, kterou ten komiks dokáže z toho vytáhnout, dokáže vlastně postavit atmosféru, tak to bych řekl, že je prvořadý. A potom asi, což je všeobecně známá věc, ale opravdu jako mít prostě dobře promyšlený začátek a konec. Jako vědět, odkud, kam směřujeme, tím pádem můžeme vlastně i toho čtenáře nějakým způsobem, dá se říct, jakoby hodit do toho příběhu v tom moment, kdy si myslíme, že je největší pravděpodobnost, že ho ten příběh chytne a už vlastně to v něm zažehne tu zvědavost, jakože otáčí stránky dál a dál. A právě proto i ten konec, aby se nestalo, že jo, což já znám sám jako čtenář, že se občas stane, že čtete něco a přijde to zklamání. Buď to, že ten konec je moc rychlé, nebo je to tam prostě naopak dostracená, že prostě se něco vytváří tolik stran a najednou to nevyjde. Což se samozřejmě může stát každému. Ale to jsou asi z mého pohledu ty tři základní ingredience. Správná látka a mít prostě... I když to je samozřejmě jako můj subjektivní pohled. Vím, že jsou autoři, kteří píšou úplně spontánně a tvrdí, a já nemám důvod jim nevěřit, že vlastně sami jsou překvapení, jak to skončí, protože ty postavy ožívají a reagují nepředvídatelně a prostě nějak to jakoby samo organicky jako plyne, jo. Ale já dám přednost tomu, když vím, odkud kam jakoby jedu a co během té cesty chci vidět a kdy je jako nejlepší čas to ukázat. A Karle, vy kreslíte, tak říkajíc, živelně momentální inspirace, nebo také potřebujete zkrátka jasný nějaký scénář, vědět, jak začnete, jak skončíte? No třeba ve vlastní tvorbě, když jsem dělal komiksy do různých fanzinů dřív, tak to vždycky bylo tak nějak, jako že jsem nikdy neměl hotový scénář, textovej. Jakože já jsem vždycky kreslil tak, že jsem si
Měl jsem nějaký nápad a skicoval jsem si, jak to nějak jako je. A až vlastně potom, co jsem to dokreslil, tak jsem těm postavám doplnil její výroky do těch bublin. Ale vlastně dá se říct, že tak nějak jako emocionálně mám nějaký jasný cíl, ale přímo jako ta struktura možná nemusí být úplně jasná a domyšlená. A je to prostě často něco, pro mě něco, kde si můžu prostě vykreslit. Nebo prostě sám vstoupit do toho světa, který jsem si vymyslel. A v tu chvíli asi možná není tolik potřeba nějaká pevná struktura. Ale až budu dělat něco dalšího, tak hold budu muset asi udělat nějaký opravdový scénář. Byli byste rádi, kdyby z této trilogie vznikl film? Třeba jako Alois Nebel, protože já vím, že máte spolupráci tohoto typu taktéž za sebou. Tak my jsme dokonce už měli takové jako námluvy ze strany jedné filmové proční společnosti. Teda tady to konkrétně nebyl film, ale přímo jako miniserie, jako seriál, který by měl třeba, dejme tomu, 4-6 dílů. Ale nakonec se naše představy trošku rozešly, takže v tuhle chvíli si říkám, jako, že bylo by to pro mě zajímavá zkušenost vidět to zase, jak se ty naše představy, to, co jsme si my vlastně tady vytvořili, a jak se zhmotní zase v jiném médiu. A na druhou stranu, já jsem třeba dlouhou dobu, protože já jsem velký fanoušek filmu a seriálu, a vlastně konec konců jsem i filmovědu studoval, takže jsem se vlastně jakoby k tomu filmu dostal možná jakoby, nebo víc jsem jich rozhodně viděl, než kolik jsem četl komiksů. Ale a dlouhou dobu jsem to vnímal jako, že to je ta meta, jo, ten film. Ale vlastně teď už jako i po té zkušenosti pro mě jako obohacující s Králem Šumavy, to vidím tak, že vlastně jsem si tak jako úplně znovu zamiloval ten žánr toho komiksu, že ho považuji, jakože pro mě to je ta jako top, jo, jako ta meta. Protože vlastně on umožňuje neuvěřitelné věci. Jo. U toho vlastně v filmu zasahuje tam hodně lidí a nikdy nevíte, vždycky se tam může stát, že nějaký vliv něco někam posune a ten výsledek je nejistý. Může být úžasný, geniální, anebo taky nepovedený. Tady vlastně to koncentrování do rukou několika lidí, jako v našem případě 3 lidí. A hlavně máte tu neuvěřitelnou možnost toho neuvěřitelného jako rozpočtu. Jo. Tam má vlastně být vaše fantazie a stránka. A může se to odehrát v kterýmkoliv období, můžete tam mít prostě bojovou scénu, kde bude 300 slonů a fakt jako to není problém, pokud ten kreslíš prostě netrpělost si nakreslit. Takže já vlastně si myslím, že komiks je takový jako médium, který právem, jak to i vnímám, že jako čím dál oblíbenější a populárnější, protože vlastně on přináší z mýho pohledu ty věci, které jako fakt mám rád na filmu i na literatuře. To znamená tu literární část, tu práci se slovem, i tu vizuální část a vlastně vytváří tu úžasnou syntézu, kde vy máte možnost, že to je jako sekvenční umění, takže se to odehrává nějak panelek, co jdou po sobě, takže tam nějaká návaznost je. Ale ten rytmus, to tempo, jak to budete číst, jak se zdržíte u každého panelu, je na vás, jo? Což je vlastně ta úžasná svoboda, to můžete listovat zpětně. A to vám třeba film neumožní, jo? Samozřejmě to má jiné výhody, že vás vtáhne a vyplivne, že jo? Když je dobrý, tak vyplivne plný zážitku na konci v tom kině. Ale já jsem jako tady v tomhle případě jako šťastný, že se nám podařilo vlastně i to, co jsme si přece vzali každý rok ten jeden svazek vytvořit, že se nám to podařilo uzavřít vlastně tuhletu trilogii, která jako byla větší, než jsme si my mysleli na začátku. A pro mě, jako kdyby to zůstalo u toho, tak je to perfektní. Jo, ale nechám se překvapit. Tím neříkám samozřejmě, pokud někdo by měl představu, že by s toho měl dělat film, tak říkám, proč ne, protože mám rád nový výzvy, nový zkušenosti. Opona se zatahuje i u nás tady na Patře. Každopádně máte už náhradu za Josefa Hasila, nějakého, no málo kdo asi může být druhý Josef Hasil, ale pracujete na něčem dalším, máte nějakého dalšího hrdinu? Tak já nevím, jestli ještě moc brzo to prozrazoval, ale pravda je, že
že s Karlem už máme v hlavě nějakou další látku. Tentokrát by to opravdu měl být jeden svazek. Jsme i slíbili vlastně nakladateli, který by jinak rád vydal další komiks. Má to být látka ze současnosti pro změnu. A ten hrdina vlastně svým způsobem taky by to byl outsider, který jako, tak jako ten Josef, který byl z chudý rodiny od někud prostě z naprostý periférie, tak taky člověk, který vlastně přišel od někud, kde nemá žádný konexe, žádný vazby a nějak se musí poprat s tím, co ho čeká. A já nevím, co mám ještě prozradit, možná rozradím žádné, že by to mělo být vlastně sportovní drama. Mm-hmm. Autoři komiksové trilogie Návrat krále Šumavy, Ondřej Kavalír scénárista a Karel Osova ilustrátor, navštívili pořad z Patra, navštívili Patro. Díky moc, že jste přišli i s vaším příběhem, s těmi třemi knížkami a ať se vám daří a doufám, že se brzy zase tady nad nějakým novým dílem sejdeme. Děkuji za pozvání. Děkujeme. Za pozornost děkuje také Jan Burda.